Já vás všechny vítám u Instagramového streamu. Pozvám si autorku. Doufám, že budeme mít fajn spojení. Tak? Yes! Ano, jsme tam. Krása. Tak jo. Tak, doufám, že ty lidi, kterým jsme snad neodradili, se vrátí. bylo by to super. Každopádně, vítám všechny, ať už tady na Instagramu, nebo na YouTube, pokud koukáte ze záznamu, případně na Instagramu, pokud koukáte ze záznamu. Dneska první letošní Instagramový autorský stream s Jarnou Stráníkovou, kterou tady tímto vítám, moc děkuju, že přijala moje pozvání. A povídat se budeme o knížce Hrdek, já to mám z knihovny, ale skne se mi to. Jak to mají zabalený, Ve stínu války, což je historický. Já můžu taky ukázat, mám to na knihy, když se to neleskne. Tobě se to neleskne, oni jak to v té knihovně mají ve folii, tak to světlo s tím dělá trošičku rajgl. Myslím si, že historickou knížku takhle v jednou jsme ještě neměli, zatím jsme měli spíš tak jako nějaký horory jsme měli, co jsme měli, nějaký jako fakt fikce, velkou kruťárnu, velkou eroťárnu a tak. Takže jsi vlastně nejenom první tenhle rok, ale i první žánrovka, což je vlastně moc hezký. Klidně, když budete mít nějaké otázky, tak pište, já se budu snažit to nějakým způsobem hlídat. A asi pomalu začneme. Kdo tě nezná, předpokládám, že tě spousta lidí, co tady je, třeba na Instagramu sledujou nebo tak. Ale přece jenom bude to i že jo, na YouTubeku, tam se můžou najít určitě lidi, který, teď vidíte vzadu ještě kocoura, který tě třeba neznají, neznají tvoji knížku, byť už je na poutech celkem dlouho. Asi schválně zkusím podívat, jak dlouho. Rok a dva. Rok a dva měsíce. Se tak nějak, no možná rok a čtvrt už vlastně. Jo, já jsem chtěla říct rok a půl, dva, ale ona je fakt jako bylo loňská, už máme leden. Loňská, tak se pojď možná nám všem představit a pak si pokecáme. Koho představit, tebe nebo knížku? Klidně obojí. Jakože myslím si, že to spolu dost souvisí, že nebyť tebe nebyla by knížka. Tak já spíš, já nejsem moc na sebe, tak já představím tu knížku, to je důležitější. Tuhle knížku jsem psala vlastně na základě, jako nebyla míněna na základě historických událostí, ale hlavně na základě, začíná jsem u pověsti, která je vlastně z toho okolí, z toho Javornicka. Pověst jmenuje se přesně o Čertově kazatelně. A té se téměř výhradně drží. A do toho pak jako přicmrdávám s těma historickýma událostma, dalšíma pověstma. A vlastně na začátku téhle knížky bylo, jak se to vlastně mohlo stát, ta pověst, ve skutečnosti. Protože na Čerty tady nikdo nevěří, že jo, doufám. Nikdo tady nevěří. Třeba jo, na... tak to lidi takže... Když se to vezme z toho reálného pohledu, tak co se tam vlastně mohlo odehrát, že to pak přešlo v tu pověst třeba, která jakoby se dá hledat na internetu o Čertově kazatelně, když si to najdete, tak prostě najdete tu pověst, která dělá vlastně základ té knížce. No. A je to vlastně z 30leté války a je to z Javorníku, ve Slezsku, jestli někdo zná, je to kousek nad Jeseníkem, vlastně kousíček hned vedle je obec Bílá voda, co teď napsala Tučková, tak jsme teď takový literární sousedi. A nevím, co bych tam ještě řekla, vlastně jako snažím se tam hodně jakoby autenticky popsat to okolí, protože to tam znám, mám to tam ráda, vracím se tam každý rok, tak se snažím tomu opravdu dát ten... I dokonce na zámku jsem několikrát byla, abych to tam jako byla schopná popsat, jak ten zámek opravdu vypadá a tak. Já jsem na to teď právě myslela, jestli k tomu místu nebo k tomu kraji, dejme tomu, máš nějaký jako větší vztah, nebo jestli tě spíš zaujala ta pověst a pak jsi si řekla, jo, tohle je dobrý, s tím by se dalo něco udělat, nebo jestli to bylo spíš naopak. Já tam mám babičku.
Vlastně přibližně 2 roky něco jsem tam i žila. A mám to tam prochozené na rychle běh, který jsou vlastně figurují jako zřícenina v té knize. Neznám, v té době ještě ta zřícenina neměla tenhle ten název, to vlastně až později. Teď se mu tomu říká rychle by tam. A vlastně tam jsem byla několikrát, hledala jsem tam poklad zeleného rytíře a podobně. I tahle pověst o zeleném rytíři tam nějakým způsobem figuruje, takže tohle všecko prostě, ty pověsti, co v tom Javorníku jsou, o tom okolí, všechno to vlastně z toho mýho dětství, co se já jsem zažila. A co jsem tam já chodila, ta Lilian je taková hodně šmrcnutá mnou, řekla, že prostě, já vlastně je to hodně prostě z toho, je to, no, nevím, jak to říct, vlastně je to prostě hodně země tam, tak, z těch vlastních zkušeností, zážitků a tak, co jsem tam jako zažila. Takže to nemělo být úplně tak, že by tě zajímalo něco z té války třeba, nebo že by ti šlo primárně. No. Ale popravdě, tak jak to říkáš, mi přijde vlastně zajímavý, protože s těma pověstma a s tím vztahem k tomu kraji, který ty máš, se dalo naložit i úplně jinak, než takhle. A nepostavit to na těch historických událostech, ale na příběhu ze současnosti o holce, která tam třeba žije a nějak se v tom padla a píše o tom pláčnou seminární práci do školy třeba, nebo tak něco. Zase by to bylo téma uchopený trošku jinak, než takhle, proč teda ten historický prvek do toho, proč se pustila takhle, takové věci, protože člověk, když tě sleduje jako na sociálních sítích, tak to jsou jako něco, fantastika, horory, teď furt King, něco, tak ta historická věc mi tam jako k tobě vůbec nepasuje vlastně. Ono je pravda, že ona to původně historický román vůbec nebyl. Bylo to takové mysteriózní, možná trošku fantasy, taková ta magie tam byla, kouzla a takové věci. Ale já, když vlastně jsem to poprvé, když jsem to napsala, měla jsem ten základní rukopis, který byl popravdě jako, ještě na něm chtělo udělat hodně práce, to prostě bylo mi 20 a teprve jsem to splácala, no přibližně 20. A já jsem to poslala do nakladatelství s tím, že mi přišla jedna jediná odpověď. Přišla mi a ta odpověď obsahovala jenom větu, že když jakoby, že přijímají rukopisy pouze přes agenturu Mám talent, což je vlastně agentura tvůrčího psaní, nevím, jestli to tady znáte, ale to agentura tvůrčího psaní, která nabízí kurzy, zároveň nabízí rukopisy nakladatelům, které jakoby považují za dost dobré, aby je mohli nabízet a tak dále. Takže už dělá nějaký jako předvýběr? No, dělali pro ně nějaký předvýběr asi, nevím. A oni mě jako odkázali a jsem říkala, tak do Petřic, nikdo jiný mě neodepsal, tak já to zkusím prostě. Tak jsem jim poslala ten rukopis, do toho Mám talent, a oni mi řekli, že to má potenciál a že by to ale na tom, že to chce prostě ještě nějakou práci, a nabídli mi, že bych se mohla účastnit individuálního kurzu s Markétou Dočekalovou přímo, což je vlastně spisovatelka, scénáristka a tak, co jako, co znáte. A s ní jsem teda, já jsem si říkala, ono to bylo celá drahé v té době, teď je to ještě dražší, ale tehdy mě to stálo asi 2500 na měsíc a já jsem vlastně každých 14 dní poslala přibližně 18 000 opravených znaků, ona mi to poslala zpátky okomentované a já jsem to podle toho opravovala, pracovala na tom. No a asi v půlce toho románu, v té práce, tak mi řekla, že by z toho tu mystiku dala pryč. Že když tomu dám ten historický podklad, že to bude mít přidanou hodnotu. Že tak, jak jsem to měla původně, tak je to takové těžko zařaditelné žánrově. No, já jsem si od ní nechala jako hodně radit, hodně jsem jí jako naslouchala, protože já jsem nevěděla. Já jsem se v tom neuměla pohybovat, já jsem nevěděla, co mám od toho spisovatelského literárního světa očekávat. Takže jsem jí poslechla, vzala jsem si měsíc od toho psaní pauzu a seděla jsem v knihovně, půjčovala jsem si knížky a snažila jsem se dohledat, co šlo. Jenomže tam byl problém, tohle období bylo strašně těžké dohledat informace. Pokud bych neuměla německy a nešla si sednout tam do Opavy, kde mají knihovnu přímo z téhle oblasti,
těch různých kronik a nevím čeho všeho. No a já jsem jakoby se snažila s tím poprat nějak a dát tomu ten historický ráz. No a tak z toho je tak nakonec tohle z toho. Snažila jsem se to udělat co možná jako nejlíp v tomhle směru, ale co já to tak nějak jako vidím, tak teď aktuálně bych to třeba udělala už jinak, ale tak to mají asi všichni autoři, že prostě by tu knížku furt opravovali, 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 opravovali a tak. Ale jako původně to prostě historický román opravdu nebyl, no. Takže dneska už by si za tím mystičném, co tam původně bylo, asi stála víc? A ne, takhle. Já jsem to brala tak, že tohle je knížka, kterou chci dokončit, protože je to prostě určitá jako srdcová záležitost. Protože už jsem do toho vložila tak strašně moc energie, že jsem to prostě chtěla dotáhnout do konce. Ale přece jenom jsem se na té knížce učila, jako některým lidem se to strašně líbí, nebo hodně lidem se to strašně líbí, posílají mi prostě zprávy, jak to je skvělý a jak je to strašně bavilo a to je super. A pak je taková druhá část, která naopak se tím prostě nedostane na konec. Prostě to nedokážu číst. A já nevím proč, ale dobře, chápu. Ale když se na to kouknu teď zpětně, tak jako pročítám to, tak bych nejradši škrtala a už bych si to opravovala, protože už přece nám se tomu, ten můj styl psaní trošičku posunul a vyvinul. A už se k tomu prostě jako nemůžu úplně vracet, protože bych to musela celé přepsat. Takže tak, jako doufám, že ta další knížka osloví víc čtenářů a zase bude o něco lepší a bude to taková větší bomba. Jo, ano, tak přece jenom, že člověk nějak jako dospěje, má jiný zkušenosti, právě. Prostě do toho pronikne i třeba má víc načteno i to, co čte, že jo, ho nějakým způsobem posouvá, utváří. Něco ho i učí to, co si člověk přečte, ať už je to nějaká odborka nebo beletrie, i kdyby to byl sebevětší brak, tak vždycky tě to má jako šanci asi něco naučit. Teď jsem ještě něco měla na jazyku, jak jsem mluvila, a asi jsem to zapomněla. Ty postavy jsou, já to mám rozečtený, ještě jsem to nestihla dočíst, protože jsme toho teď jako měli víc, než jsem předpokládala v práci, takže nebyl úplně dost času. Ale musím říct, že mě to jako dost baví a překvapilo mě to, že mě to jako baví, protože já jsem si teď, když jsem do toho šla, a šla jsem to číst primárně kvůli tomu, že jsme se jakoby domlouvali na tom streamu a já jsem to hrozně chtěla s tebou jakoby dělat, tak jsem si říkala, že ale vlastně nejsem cílovka a že si nejsem jistá, jaký k tomu jako zaujmu postoj. No. Ale zas přesně tady tyhle ty jako mý setkání s těma autorama, nějaký streamy, i třeba knižní stafety, co se mi dostávají do rukou a tak, tak beru trošku jako výzvu, protože je to vystoupení z té komfortní zóny a z té mojí jako bublinky, která je dost jako uzoučka vlastně. A hrozně mě to baví. Baví mě vlastně i ty postavy. A říkala jsem si, jak moc jsou jako vymyšlený a nakolik jsou jako založený na nějakých třeba reálných postavách, když teda přihlídnu k tomu, že je to založený částečně na nějaký historický události, na nějakých jako dějinných událostech, tak jsem říkala, jo, jestli tenhle člověk, třeba nějaký konkrétní chlap, jako běhal po světě, to musela být bomba. Jakože, víš, jako proč takovýhle lidi neběhají po světě dneska, kam šli, kde jsou? Který chlap? Který z nich myslíš? Máš? Tyjo, já teď nevím, jak on se jmenuje, ale já jako nemám totálně hlavu na jména totiž, ale vím, že mě tam jeden děsně jako bavil vždycky. To by mě hrozně zajímalo. Vždycky takový jako přístup a já jsem si říkala, jako vážně? Takže úplně měl nějakou hlášku vždycky jako v puse, ale vždycky zareagoval úplně tak, jak by se nečekalo podle mě, nebo tak, jak tak to je něco věcí. Já se na to přijdu, tak ti napíšu pro vás, kdo to sledujete nějak, tak vám to třeba napíšu dolů do toho videa, do nějakého komentu. Ježíš Marie, a já jsem hlavně ztratila i tu záložku, protože mi ta knížka po cestě jako upadla a já jsem ji chytala a ztratila jsem to, takže si navíc ještě budu muset najít, kde jsem skončila, ale
Vím, že jeden z těch chlapů mě tam jako baví a jsem si říkala, že bych s ním hrozně ráda si třeba na pivo. S tím by se jako užil dobrý tah třeba, nebo že, jo, že by to byl takový ten člověk, který tě jako osloví na první dobrou, protože v něm jako něco je. To jsem fakt zvědavá, který z nich to je, to mi pak napiš. Každopádně, Rišer je třeba postava, která je přímo z té pověsti. Vlastně jako jediná. Potom je tam třeba to, co že zmiňuju, biskupa, arcibiskupa, který vlastně ten zámek využívá, tak ten je opravdu skutečný. Všechny informace o něm jsou opravdu skutečný a podle skutečných událostí. Na zámku opravdu figuroval nějaký správce. Anton je částečně smyšlený, částečně z pověsti, protože oni zmiňují v pověsti, myslím, těch pověstí jsou různé verze, ale v jedné z nich zmiňují nějakého hraběte von Borgunena. A já jsem si akorát vymyslela jméno a jenom jsem převzala to příjmení, nebo jako ten den, a využila jsem ho, aby prostě pochytala co nejvíc těch nějakých faktů a těch, jako abych se furt měla čeho držet, abych prostě z té skutečnosti vzala co nejvíc. Rišerova rodina, ta je vlastně smyšlená, protože v pověsti figuruje jenom jako jeho rodina, nic víc. A tak nějak ty obyvatelé, ty jsou vlastně taky smyšlení. Samozřejmě ten generál švédský, ten je podle skutečnosti, to je skutečný generál, ale jeho synovce jsem si, William, jsem si vymyslela. A rozšiřuješ úplně umělé rody, jako. Co, já si nemusím mít. A tak co ty víš, nikdy nevíš, kde tam někdy nějaký byl, akorát ho zatajili. A tak právě jako v té době, jako mohl mít kde, kdo, kdokoliv, kohokoliv, další, jako tisícinej příbuznejch. Přesně tak. Takže ty jsem si vymyslela celou tu Antonovu rodinu, jsem se, vlastně ty postavy jsou převážně vymyšlené, bych řekla. Kromě toho Rišera, který je vlastně klíčový pro to, aby ten příběh fungoval. Přestože Rišera tam většina lidí vůbec nemá ráda, tak ten je hrozně důležitý. A je vlastně, bych řekla, hlavní postava. Jo. Takže si myslím, jestli to není právě hlavně, to což většinou v těch knížkách jako baví ty lidi, kterým všem ostatním lezou na nervy. To je možná ono. To je tedy jedno z těch sedláků, ne? To je ten sedlák, otec Lilien. No jo. To bude on, ne? Tak jsme Roma. No jo. Ale já to tak mám, že jako mě vždycky baví lidi, kteří jako jiný lidi nemají rádi a vytáče je a rozčudují je něčím a tak mě ty lidi tak, jako u toho Rišera ten je jakoby částečně, on je vzatý jako postava, ale já jsem se ho snažila pojmout ne úplně černobíle, protože ať vůbec celou tu knížku, když tam máš někoho, kdo je, jakože figuruje jako dobrá postava, tak se tam snažím ukázat i ty špatné stránky, protože každý člověk je má, každý člověk má své démony, každý, prostě není to černobíl. Takže i Anton von Borgunele, který prostě je takový jako hrdina a furt tam zachraňuje někoho, tak prostě má taky ty svoje démony. A stejně, a naopak, taková nevinná Lilien, která, tak to samý, všecko. A naopak ten Rišer, který ho všichni jakoby v té knížce svým způsobem nesnáší a hrozně tam rozčiluje, tak tam se mu snažím ukázat, že vlastně, že on je takový jenom proto, že ten život nemá jednoduchý, že prostě strašně trpěl a prostě to nezvládl. On je takový trochu snej. Svým způsobem se to vlastně asi dá říct. Že toho máš taky jako furt za největšího jako šmejda vlastně a pak jako si říkáš ježiš a všichni brečej, když umřeš, jo, protože prostě tak takhle nějak je to takový, no, že ho přesně chápeš, že tak to mi na té knížce právě přijde jako hrozně fajn, že ty postavy jsou jako uvěřitelné, že jsou jako fakt normálně lidský a nejsou to
jenom ten fantastický hrdina, který vždycky jako někam přikluše a zachrání jako situaci, protože je prostě nezapomenutelný a jedinečný a vyrve tu nevinou, jako dá mu takhle ze spáru někoho a bude jak to je. A tak, že i prostě i ten člověk, který je takovejhle, tak pak udělá něco a si říkáš, ty jsi idiot prostě. A ne, nebo má tu já jako stínou stránku nějakou neřest, něco. Tak. Já si teď jako, ve finále, když jsem to začínala psát, já jsem vůbec nevěděla, co z toho bude. Já to, ta představa byla úplně, to opravdu bylo úplně něco jiného a já si pamatuju, že jsem tehdy, jak jsem vybírala ty postavy, kdo bude jak a jak to bude, kdo bude, tak já vždycky potřebuji mít nějaký vizuál. Takže já když to připravuju, ať už připravuju tuhle knížku nebo nějakou jinou následující, co teď na ní, jako, nebo co plánuji na ní dělat, tak já si připravím si profily a pak si na internetu projíždím fotky celebrit a různých herců a tak. Já jsem si tam nalepila, já tam mám sami jako hrozně známý herci, jako Borka a Rischera a tyhle věci, tyhle lidi, co tam jako figurujou. A právě kamarád se mi strašně smál, že když to pak jako jsem to chtěla někde nazdílet, že tam musím dávat tyhle ty známý tváře, že se mi budou všichni smát, že jsem jako, že jsem ukradla tu tvář a prostě dala jsem jí jako tu svoji postavu, ale já jsem to tak opravdu ze začátku měla, že jsem si ty tváře tam dala. Takže vlastně ke každou tu tvář jsem koukala a popsala jsem je v té knížce, takže až mi bude volat někde nějaký, já nevím, z Hollywoodu. Až to bude volat, že mě, tak ty řekneš, je, tyjo, sorry. Pardon. Ale to tak asi podle mě má jako spoustu autorů, ale myslím si, že málo kdo to dělá takhle, že většinou jsou ty postavy, ať už vizuálně nebo charakterově, třeba z jejich okolí, že jsou to nevím, spolužáci, nebo někdo z rodiny, kamarádi, jenom, nebo jenom někdo známý, koho potkali, ale že by vzali úplně takhle, jako... Ale já jsem se nezvěděla jenom... Buď to nikdo nedělá, anebo to nepřiznávají. Já jsem si půjčila jenom obličeje, protože ty postavy charakterově jsou splácený opravdu z mýho okolí. Richera radši nebudu říkat, kdo. Mě, takže to mám tého kolene. A říkám, ta Lilian, to je šmrcnutá mnou. Ta holčičí postava, že jo, takový to moje 17-letý, já naivní. A Borek, já, vidíš to, já ani nevím, ty brďo, jestli jsem se nějaký zvedl, ale Richard, ten je hodně, ten je prostě dokonce, ten je z mojí rodiny, to mám hodně blízký, proto jsem ho možná schopná tak hodně procítit. Jakože k němu mám tolik pochopení, protože ano. Ho mám prostě z té rodiny. Máš ho jako nacítěnýho. Ano, hodně. Že tím pádem už jako, to je asi snažší zjistit, tak by se třeba zachoval v nějaký situaci, jak by něco reagoval, co by možná i jakoby řekl. Ale jako, já potom jako, až mi vyjde ta druhá knížka, tak uvidíš, že já mám pro tyhle ty divný lidi slabost, protože takovýhle divný člověk mi figuruje i v nový knížce potom, jako na který teď dělám, kterou opravuju. Ale ten bude, no, bude to hodně podobný tenhle z tom stylu, protože prostě já to mám tady kolem sebe a jako jsem pak jako tak nějak, mě to tlačí s tím pracovat, s těma halucinacema a takovýma věcma. A tak co je na tom vlastně jakoby to hezký, že? O to víc je to možná uvěřitelnější, protože vždycky narazíš jako v životě na někoho takovýhleho. Ať už je ti v životě blíž nebo dál, nebo se jenom myhne, nebo je to fakt někdo z rodiny, tak vždycky je ten, podle mě, jeden člověk je takovejhle nějaký. Jo, černá ovce, jo? Já jsem to úplně nechtěla použít takhle, ale zase to záleží na tom, jak si ho navnímáš, nebo jak se na sebe jako navážete, ale vždycky je tam někdo takovej, jako rušivý element takového toho běžného jako jádra, který máš. Takže... Většinou jsem se považovala já za rušivýho elementa v mý rodině, ale dobře. No a na čem teda pracuješ?
To už je dopsaný, teda, jestli jsem to pochopila, ta knížka, je a teď to... se jenom dělají takový ty... Já to teď ještě naposledy čtu, protože jsem to měla u poslední bety, takže to ještě naposledy pročítám. Spíš to jakoby čistím, vyhazuju, protože to vlastně je poprvé, co to čtu po velikánské opravě, kdy jsem na tom pracovala, dopisovala jsem tam velký kusy a velké části. Uh-huh. Takže to je jako moje první čtení opravdový. Takže tam vyhazuju takový ty zbytečný keci, co mi tam najednou přijdou navíc a upravuju chyby jenom a ladím to, snažím se to, třeba když je nějaký napětí, tak se to snažím víc vykreslit, a aby to prostě bylo fakt to max, co tomu jsem schopná dát. A jako, já jsem se ptala té Betty, to jsem to měla teď naposled, tak jsem se jí ptala na názor, co to je za žánr, protože já prostě, já si neumím psát čistý žánr, mě to nejde. Takže je to přibližně psychologické drama s nádechem toho hororu. Je to prostě částečně hororový. A to je, co je na tom jako zajímavé, tak je to podle skutečných událostí. Nebo je to hodně inspirované skutečnými událostmi. To tam přilnu. Je tam linie z roku 1945, která se... Jakoby, kterou jsem taky pojala podle skutečných událostí, dokonce tam hodila nějaké historické informace, aby jako lidi jako vnímali trošku tu atmosféru, tu dobu, aby ji trošku pochopili. Uh-huh. A ta je převzatá vlastně z jakési povídačky, kterou jsem slyšela, že v té vesnici koluje a kterou mi říkal vlastně můj kamarád. Tak z toho je ta historická část a pak je... 2003, ta je podle skutečných událostí, nebo takhle, je inspirovaná skutečnými událostmi, protože jsem si tam samozřejmě dokreslila, vymyslela, trošičku zavonačila, aby to prostě se to líbilo jako knížka, aby to nebylo jako, já nevím. Aby to nebylo takový jako holografie, ale prostě, aby to byla beletry, aby to byla, prostě, aby to bavilo, aby to nebylo... Aha. Aby to vlastně ta biografická část, kdyby to dělala moc přesně, tak by to pak už si lidi moc asi čukali na čelo. Co jo, aby to bylo víc jako příběhový prostě. Aby to bylo víc příběhový, aby to víc to no, zaujalo. Tak a pak je 2021, myslím, a to je vlastně smyšlená linie, kterou já dávám, do které dávám prvky taky jako nějakých skutečných událostí, různých nálezů a prostě toho, jak se to tajemství všechno nakonec vyvrcholí a jak se to vyvrbí a tak. Takže to vlastně o domě, kdy se stalo kdysi dávno něco hodně špatného v tom roce 45 a teď co to prostě s tím domem dělá v průběhu těch věků. A figurují tam vlastně v každé té linii nějaké tři ženy nebo dívky. Ženy, dívky, prostě je to tam nakombinované. Aha. A je to prostě strašidelný, nebo snažila jsem se o to, aby to bylo strašidelný a je to takový hodně psycho v některých částech. Takže já si myslím, že se mají lidi na co těšit, zatímco to, kdo četl, tak mi to chválil na nějaký detail, který jsem pozměnila. Hrozně bych si do toho přála dát ilustrace, uvidíme, jestli mi to vyjde, třeba od Jirky Dvorskýho, nevím, když se zadaří. A... Ne, nebo minimálně to byl. Hlídla jsem ho. Prostě pořád je. No, tak když se zadaří, tak nějaký ty ilustrace bych tam fakt chtěla, protože si myslím, že by to jakoby podtrhlo ten příběh a trošičku to dokázalo by to vytáhnout ty správný momenty, takže Už se na to těším a těším se na to, co na to budou lidi říkat, jak na to budou reagovat, jak na to bude reagovat nakladatel, který mu to pošlu. Prostě jsem z toho příběhu celá nadšená a už se těším, až to bude hotový. No. A už je to tak, že jako máš nakladatele, nebo zase budeš obesílat a zkoušet, nebo už je to tak jako, že daný a ví se, u koho to bude, jenom takhle se říká, že to bude jako hotový a už se... Já jsem, hodně lidí se mě ptá, jestli budu zase vydávat u Altésu. Já jsem říkala, aha, že oni tenhle žánr, co jsem koukala a co vůbec tak nějak celkově vím, tak oni ho nevydávají. Oni vydávají, mají tam pár titulů pod záložkou napětí. A to je všecko. Je tam pár možná thrillerů, ale jako horor, nevím, to jsem jako, nejsem si jistá a hlavně
jsem si říkala, že to možná zkusím právě u někoho jiného, že bych, mám už nabídku od Rozi, nebo nabídku ne úplně přímo, ale jako majitel Rozier, nakladatel Rozier, říkal, že když bych chtěla jakoby dávat další knížku, že se mám ozvat, že když jakoby píšu tak dobře jako ve Stínu války, že se mu líbilo, že jako to má dobrý hodnocení a všecko, takže by to mohlo jako vydat mi tu další knížku. Jo. Tak já přemýšlím, jestli to zkusím u něj, navíc už měli jako nějakou spolupráci s Jirkou Korským, tak třeba bych to jako tak mohla tam pak jako líp uvědět. Jako je trošku nějaká podpora, nějaký jako kontakt dopředu. Takže vždycky asi fajn. Nevím to ještě stoprocentně, ale asi to zkusím tam a uvidím, jak se to jako vyvine, co mi napíšou, jestli se jim to vůbec bude líbit, třeba se jim to nebude líbit, nevím. Takže uvidím. No, ale já věřím tomu, že se to prostě líbit bude, že to je dobrý příběh a když bych to rozeslala, takže mi určitě odepíše víc jak jenom nakladatelství. Tomu věřím určitě. Takže věříš tomu textu jako takovým, což je super. Tak by to mělo asi vypadat. Ty jsi mluvila o těch ilustracích, že bys chtěla Jirku Dvorskýho sama, nechci říct, že ilustruješ, ale kreslíš, maluješ nějak jako v tady téhle řeknu oblasti se jako pohybuješ nebo nějak do toho zabředáváš, možná nenapadlo ti, že bys to teda ilustrovala třeba sama nebo si navrhla obal, když už ten příběh znáš, znáš ty postavy, máš nějak jako načuchanou tu atmosféru, že by to bylo, že bys do toho dala ještě trošku něco jako víc ze sebe, než jen ten text? Určitě mě to napadlo, nenapadlo mě to jenom u téhle knížky, ale u předešlých a u všelijakých mých prvních pokusů, tak jsem se vždycky ráda malovala obrázky. Tam jde spíš o to, že ono samotné to psaní, protože mám děti a mám toho fakt docela dost, snažím se stíhat všechno, prostě psát a číst a prostě to tak nějak jako plácám všechno dohromady cvičit. Je toho fakt hodně za ten den. Tak jak se to snažím všechno tak jako představit, že budu ještě malovat obrázky, tak to by vyšlo možná další 2-3 roky. Já bych to chtěla jako hodit na ten trh trošičku dřív, abych jako úplně nezapadla a na mě úplně nezapomněla. Už teď mi to trvá trošičku díl, než jsem chtěla. Ale jako co bude, co doufám, že vyjde, co se týče malování, takže pomůžu ilustrovat knížku, kterou, jakoby, na které pracuji teďka. Vlastně je to nápad mojí maminky na pohádky a já ho přepracovávám. Dělám to, jakoby, rozpracovávám to, dělám z toho nové pohádky, protože z toho, co jsem viděla od ní, tak to bylo velice stručně napsané, taková jako spíš zevrubná osnova nějakého příběhu. No a já beru prostě ty postavičky a vytvářím větší ten příběh, krátké pohádky a moje maminka maluje parádní obrázky perokresbou, ale tu barvu ještě jako nemá to v ruce, těma pastelkama neumí pracovat tak, jak jako by to asi chtělo. Aha. Tak říkala, že ona namaluje perokresbu, já napíšu ty pohádky a vymaluji ty obrázky a vlastně to dáme takhle dohromady a vymysleli bychom jako takhle tu knížku. Jo, tu pohádku. Společnou, což je vlastně hrozně hezký, že jsi to načala, protože my jsme se vlastně potkali díky tvojí mamince, nebo tak nějak to přece tehdy vzniklo jako souběžně. No, no. Protože já jsem se jako nějak zkontaktovala, nebo ona mě, už si to úplně nepamatuju, jak to bylo. A já jsem přesně ten její první nástřel s těma tvýma prvníma ilustracema vlastně četla a mám ho doma někde uložený. Myslím si, že jsem z toho dělala i tehdy nějaký výstupy, zkusím to nějak dohledat na Instagram, odkazy asi vkládat úplně nemůžu, ale pro vás, kdo sledujete ten stream, tenhle ten na YouTube, tak vám to zkusím dolů nazdílet, protože je to hrozně hezký, hrozně milý. Už jenom ty první ilustrace mi přišly hrozně pěkný, ty nástřely těch pohádek byly hrozně fajn. Že se to tak jako hezky mile četlo, já vím, že jsem je četla třeba po práci, když jsem jako přišla domů v 7:30 a už to není o tom, že chci číst třeba něco takovýhleho, ale chtěla jsem si trošičku aspoň něco, tak to bylo fakt jak pro děti před spaním takový. Co asi právě, že jsem si uvědomila, že by to byl třeba hezký kreslený večerníček.
To asi ano. To že si to o to jakoby říká trošičku. Ne, spíš o to, že vlastně maminka, když na tom dělala, tak co jsem četla, tak tu část o mochomůrkovi, na začátku, to je prostě skřítek, který se narodí jako tisící první houba. A stará se o těch tisíc mochomůrek, co jsem se tím, to mě bavilo, to mi přišlo super. Ale bylo to strašně krátký, strašně stručný a prakticky sfouknutý během dvou stránek. A já jsem vzala prakticky každý ten řádek a rozpracovala na pohádku. Na krátkou jednostránkovou pohádku. A už jsem to i sdílela někde. To je strašně hezký ten nápad, ale s tím jako muchomorka bylo trochu líto, protože podle mě moc těch ostatních muchomorek muselo úplně šibat, protože to nechceš starat se jako chlap o tisíc ženských. No já jsem to přepracovala, prakticky jsou to úplně nový, úplně jiný pohádky, je to jako, vzala jsem postavy, vzala jsem myšlenku, ale zároveň jsem to začistila, aby ta myšlenka byla opravdu pro ty děti uchopitelná, pochopitelná, aby se tam nepopakovaly výrazy, aby se neopakovaly ty části prostě zbytečně, protože třeba prolog byl prakticky to samý jako první pohádka, prostě chtělo na tom ještě spousta práce a já jsem to byla, že ti tam můžu poslat ukázku. Ale mamince se to strašně líbí, jak jsem to předělala, nebo jak to předělávám. Takže jsme se domluvili právě na té spolupráci, že ona udělá ty obrázky k tomu, jak ji prostě já ji tomu ještě nějak jako navikuju. A pak mě to akorát strčí, já to zkusím vymalovat. Což je právě to, že já se na to úplně netěším, protože tím, že budu vymalovávat ty obrázky, tak to strašně jako zpomaluje, brzdí a je to něco, co musím. A já jako by ráda, jenom protože chci, až mě to baví. Jakmile tam to musím, tak to není úplně vončo, protože musím dělat něco konkrétního a nemůžu si vybrat to, co chci, jako podle nálady. Takže proto já vlastně se tím ilustracím tolik jako nesnažím se je dělat sama. Takže radši to nechám na nějakém profesionálovi, který to udělá a já budu klid, hotový a prostě ale jako tady u té maminky jsem říkala, že společně bychom to mohli zvládnout. Takže to bude jako vám to jako stojí. Přišlo mi jakoby od začátku, jak jsme si psali spolu, že je to takový jako sen její veliký, to jakoby mít opravdu jako knížku, takže jo. Pak bude další kolečko oslovování nakladatelství dětských knížek. Jo, to se zvládne, to bude dobrý. Jako vypadá to, já si myslím, že to bude dobrý. Hlavně mně se líbí takový ten styl, co dneska když koupíš pohádkovou dětskou knížku, tak je to všechno takové hodně moderní, hodně prostě... Mně se líbí takové ty kocour modrooko, krteček, o zvědavém štěňátku. Ale nejde mi o ten příběh jako takový, ale o tom, jak je napsaný. Jak je prostě jednoduchým stylem pro ty děti, jakým sympatickým stylem, že se to i dobře těm rodičům čte. Mně se to tak strašně líbí a tohle bych chtěla dát do toho mochomůrka, že se to prostě bude dobře číst, že to bude v tomhle jednoduchém stylu napsané a že z toho budou mít ty rodiče, ty děti prostě fajn zážitek a že to bude taková ta pohádka, taková ta milá pohádka, které se budou rádi vracet. Dokonči myšlenku, klidně. Já jenom vím, že právě když takhle spůjčím nějakou, nebo koupíme nějakou knížku, ať už jsou to nějaký jednorožci nebo dráčci, že je to všechno takový rádoby strašně moderní, kolikrát jsou tam, jako, já nevím, nedávno jsem mě to podrací, už nevím, co přesně to bylo, jsem koupila dětem a já hloupá jsem se do toho nepodívala, říkám si, jo, to vypadá krásně, má to krásný ilustrace. A teď to byla každý odstavec bylo prostě slovíčko prdět a prděl a prdě a prostě. já chápu, že se s tím dětem snaží jako je rozesmát a pobavit je, protože ty děti z toho budou mít žundu, že jo, samozřejmě. Jasně. Ale prostě, jako, není to jako jde to jinak. Ano, jde to líp a rozumím, jako tohle to není úplně to, co jakoby od pohádky pro děti chci. Takže jako, já bych se ráda držela ty klasiky a toho, jak byly ty pohádky dělaný dřív. Takže a takhle to, na čem teda teď jako pracuješ, takhle čteš to třeba dětem, nebo vyprávíte si nějak takhle spolu o tom, nebo že bys... Já teď,
to předělala třeba nějak, napsala tu pohádku a četla jim to přes paním a čekala, jak ty děti na to budou reagovat, že by ti to jako betovali už teď, aniž by tušili, že betujou. Já to dělám podle... Takhle, já teďka dělám ten horor. Takže já jsem už, když jsem měla takovou malou pauzu, než mi ta beta, co měla ten horor u sebe, než mi to poslala, tak jsem na tom začala chvilku pracovat, aby vůbec viděla, jestli to zvládnu, jestli budu schopná psát nějakou pohádku. Protože to je úplně něco jiného. A tak jsem to zkusila, udělala jsem, myslím, tři ty pohádky, nějaký básničky do toho. To se mi hrozně líbí, prostě, když je pohádka nějaká krátká říkačka, nějaká básnička. Tak jsme s mámou na to spolupracovali, my jsme ty rýmy dali dohromady a všechno. A pak ale mi vrátili tu obětovanou verzi a já jsem to musela odložit. A musela jsem se vrátit k tomu, abych tohle konečně dodělala, ten horor. Abych to mohla, abych to doladila, dočistila a už bych to konečně mohla nabídnout. A pak půjdu na to mámu poslední. Zpátky pohádka. Takže s dětma jsem to ještě neřešila, protože tomu chci dát nějaký tvar, ale pak to s nima chci právě zkusit, protože si myslím, když se jim líbí ten kocour Modroočko, a když jsem, já se teď jsem podělala synový jábary, že to je jako chodně podobný jako ten kocour Modroočko, tak si myslím, že se jim líbí takový pohádky, že tohle to bude přesně to pravý Bořekový pro ně. Co je jako zaujme. No. Takže pohádky třeba příští rok, horor letos. No. Že si to dá jako historická, horor, pohádky, pak možná něco jiného. Pak fantazy. Jako opravdu, pak bych chtěla fantazy. A tak to mě asi úplně nepřekvapuje, vzhledem k tomu, jako, že se fakt sledujeme na Instagramu, je vidět hodně, co zrovna čteš, co tě baví, co tě kde zaujalo a co si bude, tak ta horory, fantastika a tady to tam figuruje. Asi nejvíc mám pocit, nebo je to u tebe hodně vidět, nebo jestli jo, to jenom tím, že teď jsi zažraná do Kinga a tak se to jako na sebe navazuje. Ale přijde mi, že fakt ta fantastika je tak jako něco, co tě baví i vlastně číst. Jo. Je to tak, no. Takže ten horor jsem si dokonce, jako to je docela nový žánr pro mě, ten jsem se zamilovala docela nedávno. To... Pár let zpátky a to jsem četla poprvé, to jsem četla prvně Trhlinu od Kariky. No. Wow. Musela jsem číst přes den, abych se v noci nebála. To bylo super. Takže jako jsem právě začala s těma hororama, začala jsem zkoušet a teď už se ale nebojím. Ten první horor ještě jo, já jsem vlastně nějaká moc otrkaná, tak budu muset začít nějaký, musím přitvrďovat. Ani ten King mě zatím moc nevytěsil, tak. A když on je pravda, že to pod kopulí, co teď čtu, tak je spíš takové post, no, to není ani post-apo, to je takový, nevím, jak to pojmenovat ani. To je hodně divný, no. Pod kopulí je hodně divný. Jakože co do žánru, to jako si furt říkáš. No, je to hodně psychologický. Já dobím post-apokalyptický, ale to není post-apo, prostě je to takový, to, no, ale svědectví je post-apo a to bylo třeba dobrý. A on je celý dobrý. On je celý dobrý. Já mám ráda. To vidíš, tak to já ho tady obhajuju. King je prostě dobrý. A to byla jako doba, kdy já jsem ho přesně takhle začala mít hrozně načtenýho a tak. A měla jsem i doma jako plakáty z těch knížek a nad postelí jako fotku Kinga vytištěnou černobílou stiskání. Já se bála, on je takový strašidlo. A mám všechny ty knížky nějaký, mám i jakože už by to zvířat, tak mám ve francouzštině a francouzsky neumím, ale mám ho prostě, protože a moje matka z toho byla hrozně na prášky. A jako furt říkala, že to je jako teď, jak mám představa normálně i že, kdyby se tady objevil, tak se nebudu vůbec divit a má z toho hrozně na nervy a strašně jí to rozčilovalo, že jako všude. Říkám, ale důležitý prostě a mě bylo 14, 15, takže jsem byla ještě blbý období, hodně blbý. A do toho jsem neměla nad postelí ty hezonky z těch seriálů, že jo? Všichni tam měli Edwarda ze Stmívání a tam nějaký, no, který se tváří jako úplně nenávidím celý svět. Já přemýšlím, že 14 letý období, to jsem ještě neměla takovýhle období. Já jsem to gotický měla až později, to jsem pak nosila takový ty černý pláště, glády, a černý vlasy jsem měla, no a to jsem pak, jako ta kamera,
uváděla se satanisty a podobně. A velký linky pod očima. A ty oči úplně. Tak já jsem měla jako, asi brzla do toho, jsem měla na posteli toho Kinga a přišlo mi to, že jako, že dobrý, pora. Jaký Edward. Já byla šupný. Jak jsi mluvila teda o té druhé knižce vlastně, tak co teď jako bude? Tak jo. Tohle je jako podle pověsti vlastně, tam se teda částečně opíráš o nějakou, ne úplně vyloženě pověst, ale říkala si, že nějakou historku, něco, co se tam jakoby drží, co se tam předává. Nenapadlo ti třeba i to nějak časem třeba pozbírat takhle ty zkazky třeba právě z toho kraje, který máš takhle v sobě zakořeněný a udělat z toho úplně, já úplně nechci říct, že to, co dělala třeba Němcová, ale něco takového úplně. Tohle zrovna asi úplně, v tomhle z tom případě by to nešlo, protože je to úplně jiný období, jiný má to úplně jiný jako šmrnc, jedno je historický, hodně historický, druhý je spíš to pováleční období a tak. Takže jako mě ty pověsti a vůbec legendy, jako historie se to mě láká, ale ne úplně čistá historie. Já mám ráda takové ty spíš jako historii, jako fakt ty legendy, ty pověsti a tyhle ty věci, které nejsou jakoby oficiální a které se jenom říkají. Ale právě to, že se říkají, tak se vždycky říká, a co když je na tom něco pravdy? Co když to něco je? A stejně tak ty... Jako, nějaký zemko pravdy, nějaký kořen to někde mít vždycky musí. To jako není tak, že se někdo jednou vzbudil a něco jako začal vyprávět. Jednou třeba, jednu dobu mě hrozně fascinovali Sumerové a Anunnaki. Sumerové vlastně, ti Anunnaki, že vlastně jak přišli z vesmíru, z té své planety Nibiru, která jednou za 1036 let, nebo 360 let, nějak tak, obíhá kolem naší planety a prostě, že jsou to bohové, kteří stvořili člověka, aby pracoval jakoby za ně a prostě tohle. A taky jsem jednu dobu na to dělala nějaký příběh, nějakou knížku, kterou jsem nedodělala, protože prostě bych moc kopírovala nikoho, že jo, to já jsem úplně nechtěla. Takže, ale jako prostě tohle to je ty legendy, ty pověsti a mýty, to mě jakoby na té historii celkově jako baví nejvíc. A proto ten historický román byl postavený primárně nejdřív na té pověsti, která mi vlastně přišla zajímavá. A teprve potom jsem k tomu dávala tu historii, kterou jsem to jakoby, že tu pověst jsem do toho pasovala, do té historie prostě. Ale ta pověst byla, bez tý by to nešlo, ta byla prostě důležitá. A když si tu pověst, jasně, a když si tu pověst dohledáte, pokud jste četli knížku, a když si tu pověst dohledáte, tak to tam uvidíte, jo. Pověst o čertově kazatelně, prostě uvidíte tam ten příběh, jak prostě, já jsem to vlastně rozvětvila a rozepsala na 400 stránek akorát, jednostránkovou pověst jsem takhle jako rozpracovala, jo, takže ty pověsti prostě jsou fakt důležitý. A co bych chtěla, tak až bude čas, až budu mít hotový toto, tak vlastně chci právě to fantazii na základě kaktické mytologie, která mě extrémně se fascinuje a která se mi jako líbí, protože jako slovanskou mytologii, jasně, máme Zaklínače, dobře, tak to je fantazii na základě slovanské mytologie. Pak je, pak jsou Světla nad Močálem, myslím, nebo jak se to jmenuje? Ortega. Uh-huh. Asi jo, asi Světla nad Močálem. To jsem nečetla, ale četla jsem anotaci. A v té anotaci, já tu knížku ani nesmím číst, protože ta anotace, ona píše, že vlastně nějaká ta hlavní hrdinka nějak cestuje do země Návy, nebo Náv, do země Náv, která je vlastně země Náv, která je vlastně takové slovanské podsvětí. A já, když jsem pohledem z tu anotaci četla, říkám, tak to já jsem spíšela přečíst, tohle já číst nemůžu, protože já chci dát vlastně na tu slovanskou mytologii něco, a já když to přečíst, tak já bych se pak bála, že budu něco kopírovat.
Že, jo. Že si z toho nevědomky něco půjčíš a bude to takový. Tak. Takže tomuhle, téhle z té série, přestože jsem si strašně moc chtěla přečíst, protože už to má dva díly, tak to odkládám na neurčito. Až pracuju a budu schopná napsat to svoje, tak uvidím. A pak si to přečtu třeba a uvidím, jestli jsem schopná z toho něco vyplodit. No ale vlastně i ta, ten horor, jak si vlastně začala o tom mluvit, já se vždycky úplně zatoula někam, musíš zastavit trošku. To je v pořádku, povídej, rozvíjej to. Naopak si myslím, že to je to zajímavý. Ten horor, tak má vlastně, jak je to podle těch skutečných událostí? Já nechci být úplně konkrétní, protože bych pak prozradila ty lidi, co v tom figurují, a to úplně nechci. Takže já musím být popatrná, abych něco jako neproflákla, jo. Takže to omlouvám, že se do toho tak jako kuktám a nevím, co přesně říct, ale je to vlastně v tom domě, kde se to odehrálo. Tak když jsem pak zpětně zjišťovala, proč, co, jak, jestli to nemá nějaký skutečný základ, jestli to bude vůbec něco takového odstát, tak jsem se bavila s kamarádem, který je vůbec konkrétní, konkrétně vedný kutice. Jí má prochopnou, zná každou pověst a každý prostě to místo, tak jsem právě vyprávěl, že v tom domě ještě za Němců byla hospoda. A co se tam zasekla, nebylo to slyšet? Že v tom domě, kde se to všechno stalo, byla kdysi dávno, v 50. letech, ještě za Němců hospoda. A v době, kdy vlastně Němci odcházeli a vlastně nastolil se nový režim, tak se tam schovávali německé utečence, uprchlíky, ale jednou tam přišli českoslovenští vojáci, udělali tam velkou razii a že to tam odehrálo něco hodně ošklivého, to nechci popisovat nebo nechci vyprávět, protože bych vlastně prozradila části z té knížky, ale že tam odehrálo a jestli to náhodou, to něco, to špatné, co se tam stalo, nemohlo mít vliv na současnost. A já jsem vlastně nad tím přemýšlela a říkala jsem si, ty Beře, že jo, že jako, co když? Přesně jako ty první knížky. A jestli to náhodou nemohla být částečně pravda, jestli opravdu v tom něco nebude více jakoby mystiky a z toho a tak jsem jako tohle z toho vzala, tu historii, to historické pozadí a vlastně jsem ho zapracovala do knížky. A udělala jsem tam právě ty tři linie a zase se držím nějaké povídačky, která tvoří tu součástí knížky. Ale zase je to něco, co se opravdu povídá, opravdu se to tam říká. Jenom je, protože jsem to slyšela jenom od tohoto kamaráda, co jsem se s tím bavila. Ale a pak ještě, co vím, takže se tam opravdu co tam sdělují, že se tam nachází, se tam opravdu našlo. A potom na konci, já to je malý překvapení, ne, že to budete otevírat, než budete nakonec, až nakonec, tak to fotky. Fotky z toho místa, z současnosti, z toho 2003, jak to tam potom všem vypadá. Jak to takže si tam jako dělá, se tam podívat. Prostě to tam, jak to tam prostě vypadá přímo z toho baráku, z toho vnitřku, jak to tam dopadlo. Prostě to, já to ani nemůžu, to je hrozně těžké o tom mluvit, abych to neřekla špatně. Ale takže jsi tam jela na to místo. Na to myslím celou dobu, jak povídáš, jestli byla jste tam... Mockrát jsem to byla, mockrát jsem to tam navštívila. A víc k tomu říct nemůžu. Takže to je jako nějaký místo fakt jako s atmosférou a jezdíš tam nastávat. Jít to s atmosférou, jako úplně, je to taková obyčejná vesnice, taková hodně tichá, když jsem tam byla na posledce, kde nikdo prostě, jsem tam taky zapracovala ty knížky, kde nikdo, přes den prostě, ty ulice, žádný lidi, nikde, úplně mrtvo. Tak to mě jako tam docela překvapilo, protože to jsem fakt nezažila, ale samozřejmě jsem v té knihy
říkala, že tvrdila jsem. Říkala jsem tomu strašidelnou říkala jsem tomu hustý lesy a strom, jako ty lesy tam jsou, opravdu tam jsou. Ale prostě všechno se, to je to Beletrie. Překrátila, zveličila, prostě dala jsem tomu víc ten, takový ten, aby to mělo ten správný honorový nádech, aby to trošku mrazilo, aby to vidět a cítit. Takže tak, ale ano, byla jsem tam, znám to tam, vlastně jsem kousek bydlela, byla v Šumperku, letovský. takže to jako, je to vlastně kousek Šumperka, takže je to skutečná vesnice, tak snad mě nebudou nenávidět, když tam budou jezdit lidi a počupovat baráky, který to je. Že tam z poklidný vesnice uděláš turistickou raritu. Tak, ale hele, jako King to dělá taky, třeba když píše, tak použije skutečný název vesnice a ty si to tam jako vymyslíš prostě ten příběh. Třeba na opravdu že jim zvedneš turistický ruch. Třeba, jako proč bych nepoužila skutečný název vesnice, že jo, no. No jasně. Třeba z těch starých hospody bude jednou zase nová hospoda a budou říkat, jo, tady se to stalo. Tady to bylo. Je to pravda, do posledního slova je to pravda. Já jsem teda měla, já tam mám někde uvedenou adresu, tak to pozorním, to není skutečná adresa. Ale jako je pravda, že podle toho, jak to tam popisuju, že ty lidi docela stalo, tak si ten barák najdu. Ale trošku se bojím, co na to bude říkat majitel toho baráku dneska. Protože tam teď někdo opravdu bydlí. Někdo nám píše, že v díře u Holešovic si taky zvykli. Tak to je asi polehčující okolnost. Ale tak zase ty lidi si myslím, že to láká, že to prostě jakmile to poslele skutečný události, že je to prostě zajímavý. Už jenom ta věta je jako hrozný lákadlo. No. A je podle mě úplně jedno, jaký je to žánr, ale dáš to takhle, dáš tomu takovýhle nádor toho, že tyjo, to se fakt stalo hustý, pojď mi. A jdu si to jako přečít. No. Příklad ta trhlina. Ta je, nevím jakou, ta je, myslím, inspirovaná taky skutečnými událostmi. Dokonce se dají dohledat, že se někde tam ztratil nějaký člověk a po letech se objevil a ten autor prostě si kolem toho vymyslel ten vlastní příběh. Takže je to vlastně ze skutečnými. Myslím, že je jako v pořádku. No, tak. Takže vlastně i to je podle skutečné události. A co se mi ale nelíbí, co nemám ráda, když se napíše, že je to podle skutečných událostí a je to kec. To nesnáším. A to jsem se třeba dozvěděla já jsem teda nečetla tu knížku, ale tak nějak jako jsem se dozvěděla ze speciálně jako mýho zdroje, že třeba knížka Bestie, ano, z ověřenýho, že knížka Bestie je třeba od epochy, což mě překvapilo, že vlastně je řečeno, že je podle skutečných událostí, ale že si to prej vymyslel. Jo, ale že to tam je prostě napsané. Ono je to, já jsem to četla, s Markem jsme taky měli jeden z mých úplně prvních streamů a mě zrovna v tu dobu i kleknul nějak Instagram a ten stream se neuložil, což mě hrozně mrzí, protože to bylo výborný. Tam, protože jsme jako mluvili o spoustě jiných věcech a tam je to tak, že ty události jakoby smyšlený jsou, ale ta postava toho vraha je reálna. Jasně. Že ten člověk skutečně žil, byl i jako odsouzený, mám za to, a i v tom kraji se pohyboval, všechno, jenom ten příběh vlastně kolem něho, protože to nedohledáš třeba všechno i v rámci podle mě nějakých těch vyšetřování a tak je to nějakým způsobem zapečetěný třeba a tak. Tak to povídání, že teď jsem praštila kocoura, sorry, že dostal do hlavy. Že ten příběh vlastně kolem toho je nějakým způsobem smyšlený, ale ta hlavní postava je jako reálná a dá se to dohledat. Mám za to, že jsou i nějaký, jako jestli je to dokument, nebo takovýhleho něco, že o tom bylo napisený, nebo v rámci nějakých takových těch kriminalistických jako šetření, že nějaký ten díl tomu byl věnovaný. Já jsem to úplně moc jakoby neskoumala, moc jsem si to nehledávala, protože teda ta knížka mi dost stačila a super, než to věděla.
Pak pochovám doma a ještě jsem se k němu teda nedokopala. Bestii jsem teda vynechala, protože jsem slyšela, že je pěkný krvák a že to je fakt hrud. Je tam jako spoustu scén, který jako... Ale zase jsem jako otrla, což si přiznala, tak je tam spoustu scén, který jsou jako velice explicitní. Když já nemám ráda jako... Já nemám ráda, že něco hodně jako nechutný a zvrácený. To mi dělá tak zlé. Mě nevadí strašně, já se radši bojím, jako bojím takový to, že se bojíš příšery pod postelí, že tě prostě chytí. A myslíš, že se zhasnout, nebo jdeš curat a vlastně se jako hodinu přemlouváš, jestli půjdeš. To je ono. A pak si představuješ, že jdeš na záchod a ty tady v rohu ve stropu, že tam něco bude, nějaká podpora, ty to na tebe skočí. Víš, takový ten, takovýhle strach, to mi nevím, to je hezký, to je příjemný. Já nemám ráda nechutnosti, nemám ráda zvrácený knížky nebo filmy zvrácený, kde to je prostě čistě o násilí a o tom, kdo bude prostě nejvíc hnusnej a nejvíc. Toho to ti jako prvoplánově šokovat tím, no. No, tak. A to, ten epocha takovej je, kdežto ten King je přesně takovej jenom o tom. Tak, já právě mám rád ten starší, právě ten Karika, ten je úplně skvěle vyhovuje, to je prostě strašidelný, jasně, má tam, teď jsem četla Strach hodně, tak má tam jako nechutné věci, občas tam popisuje nějaký hnusný krev a i děti a blé, tak jo, ale je to primárně na atmosféře, na tom, že to je strašidelný, a to je, jako je to skvělý. Jo, jakmile tam někdo ten... A to šokování není gro té knížky a toho příběhu. Protože podle mě to šokování a ta nechutnost je způsobem zjednodušit. Jo, protože jako šokovat a znechutit někoho tím, že popisuješ prostě nějaký hnusy, je mnohem jednodušší, než vytvořit strašidelnou atmosféru. Jo. Jo. Takže je to stejný jako i s filmovými hororama, který jsou, a mám pocit, že teď se to hrozně jako viděla a je to hrozný trend, že se nalekneš té scény, ale toho, že ti napálej tu muziku do té scény. Mm-hmm. Že, jo, že to jako osolej, přidají tomu volume prostě doprava co nejvíc můžem a ty se lekneš vlastně toho, že ten zvuk se zesílil a ne toho, že se tam něco jako by stalo. A to oni taky vlastně zjednodušují to, místo toho, aby fakt zapracovali na té atmosféře, že se budeš klepat od začátku do konce, tak prostě si to zjednoduší tím, že udělají bas. Můžu udělat já rádo a výsledný efekt bude prostě úplně stejný. Právě, a tohle to je právě, já se snažím třeba v té, já ještě nemám název teda, jo, protože původně se to mělo jmenovat Balada pro Emily, ale spousta lidí se mnou jako co to četli a tak, tak mi řekli, že to je jak z červený knihovny, že to prostě chce něco jiného. Takže já furt přemýšlím, jaký název tomu dát, trošičku se nad tím trápím, snad z toho nebude žádná katastrofa. Ale prostě ten horor, tak se právě snažím stavět na té atmosféře, aby to bylo, aby to nebylo nechutný, aby to nebylo, jasně stanou se tam hnusné věci, nějaká krev tam je, ale snažím se, aby to bylo prostě spíš tu, o tu děsivou atmosféru, aby člověka mrazilo, když si to představí, aby prostě byl z té, z toho psycha, co se tam odehrává, byl prostě jako... Jako by měl úzko, by se cítil prostě, by říkal si, že to je divný, jo, prostě, jo. Aby to mělo tu atmosféru, aby to nebylo o tom, že prostě čím víc zabijem lidí, tím to bude lepší horor. A čím víc krve tam bude stříkat a čím víc jako vy prázdných břich a vyřezlýho, kdo může ho, tím jako lepší. Přesně tak. Jo. A já mám takovýhle jako přesně ten atmosférický horor mnohem radši a přijde mi to, že to má splňovat ten žánr, o tom by to mělo být. Tak no, tak já doufám, že to bude jako fungovat. Já doufám, že to splním a že se to fakt bude líbit. Fakt to vkládám velký, já tomu příběhu fakt věřím. To je prostě... Zase kdyby to pak vyšlo jako tenhle rok na podzim, tak by se to hodilo i jako do toho období, protože co si budeme ten podzim jako svádí k těm... Jsem v půlce. Mám opravdu půlku, když se zadaří. Budu na to fakt snažit se každou tu sobotu a snažím se po večere, já mám babička na 2 hodinky denně přibližně. Tak na to fakt dělám, opravdu to. Myslím, že dokonce
teďka, kolika to je? 25, tak dokonce když se nevím. Dokonce února bych to měla mít hotový. A měla bych to poslat. A potom záleží, kolik nejste. Teď, jestli tam budou fakt ilustrace, tak je to na nějakou dobu. To asi by to bylo hodně velký zázrak, kdyby se to zimu stihlo. Asi jo. Ať nežeru. No, ale ono ve finále ve stínu války vyšlo v listopadu, to bylo na ty Vánoce. A předtím byla možnost vydat tam někdy na jaře, že oni mají jaro a půlce někdy. Jo, takže oni to tak bývá, tady tyhle ty nakladatelství. Takže bych se musela prostě vejít. No. Ale já si myslím, že tenhle ten COVID je mnohem, mnohem kvalitnější. Stylistiky, chyb, dramatický, vůbec celkově to zpracování, že to bude na mnohem vyšší úrovni než ve stylistiky. Já to teda už jako, myslím, že spousta lidí pádlo právě, že to je dobře napsaný. Tak já si myslím, že tenhle ten bude prostě ještě líp. Protože už já posunula jsem se, spoustu věcí jsem odkoupila. Kinka, že jo, podobně. Jo, humor. A myslím si, že to, že se to bude mít ještě větší úspěch než tohle, to by bylo úplně super. No, takže ano, tím, že to bude i trošku hnací pohon, to možná na ty Vánoce chtít jako vydat a udělat a zpropagovat a těm to jako dát. No, zkusím to co nejdřív a zkusím to tak nabídnout hned si, jak to dodělám a uvidím, snad se to stihne, no. Tenhle rok bych to fakt chtěla už mít venku, protože už mi to trvá rok a něco, rok až, a pár měsíců, no, rok až čtvrt skoro. Takže už bych to chtěla mít hotový, ale ono s těma dětma to je docela náročný, no, najít si na to čas a všechno. Zabavit, nějak se jim věnovat, tak neděláš jen tohle, že jo, neživí tě psaní, že by ses fakt mohla poslat děti do školy a sednout si k tomu na 8 hodin a dělat jenom tohle. Tak já mám ještě děti doma teda. No, takhle, menší dítě mám doma, druhé ve školce, ale jelikož jsou furt nemocný, tak je mám doma. Vím období. Co chodí do školky? Ale jinak mám ještě malou doma a ta půjde až v září. Takže pak bych mohla mít teoreticky vždycky dopoledne volno na to psaní. Ale znáš to, to je vždycky jako uvařit a uklidit a... Vyprát, vytřít, je, juch, ještě, že ty děti nemám doma, tak umím ještě nádobí, než přijdou honem. No. Takže tak, že to psaní jako do toho dostat do tohoto psaní je docela náročný. Ale snažím se, jako obdivuju spoustu autorů, kteří to zvládají. Třeba nevím, Barbora Linke, ta napsala teď, ježiš, jak se to jmenuje, jménem mojí sestry a srdce mojí babičky, ta má taky děti a zvládá. Jo, to prostě... Ale ona má hezký zase, že jsi to zmínila, protože tu její první knížku já mám od ní doma podepsanou. Protože jsme právě plánovali, že spolu budeme mít stream, mezi tím, ale ona měla tu holčičku, takže jsme to odložili na letošek a bude to letos. Nějak. No, tak... až to bude. A její holčička se narodila ve stejný den, kdy já mám narozeniny, takže jsem říkala, že to je úplně ikonický, že až jí bude 18, takže to si jako říká o oslavu prostě. No, tak Barča, ty knížky, ty jsou... Já jsem četla teda tu první, tu druhou ještě ne. Mám v plánu teprve počkat, ale to je prostě bomba, takže jako doporučuju. Barbora Linke, jméne. Jako hrozně krásná knížka, chci vždycky přečíst jako nějak před tím streamem, abych to měla jako v hlavě a strašně se na to těším. No, no takže to jako to jsem si, to jsem fakt ten styl a všecko, popisuje to krásně druhou světovou, ale zároveň to je ne tak drasticky, jak si všichni představují, jakože ano, dalo se žít, blokovat a tak, byli tam přísný pravidla, ale prostě takový hezký, prostě ten příběh. Jo, že i za týhle jako doby měli prostě lidi normální jako vztahy, obyčejní problémy jako za jakýkoliv jiný doby a nějak tak. Se to přijelo, že jo. Fakt jako moc hezký, moc jsem zvědavá na ten. Mojí babičky to jsem četla, nečetla, ale mám plánu to číst, ale slyšela jsem, to je ještě lepší, jak ta jednička. Já jsem taky slyšela, že jsou na to jako výborný ohlasy, no.
takže to tak knížka, na kterou se těším. Že to letos s Barčou jako zvládnem. Vládne, že bude, jsme čekali, až bude malá trochu větší, až to nebude úplně takový hektický a tak. Ale... No já jsem podložila děti manželovi, tam poslala je. Jsme to krásně uzavřeli dneska. Nebudu okrádat o čas dětma, oni taky budou asi spinkat a pohádku. No, to mě ještě čekají broučci. To jsem koukala, že čtete broučky. Broučci mají asi úspěch, ne? Já jsem to milovala. Jako no, broučky jsou super, ale je to jinak vzpaný zase. Jinak vzpaný než nějaký moc zvědavčí. A trošičku hůř se to čte. Jako mě, jako z rodiči, který má jako nějaký internet a mám se v tom nějak orientovat, abych věděla, jestli mluví Brouček, jestli mluví Peruška nebo Janinka, nebo já nevím kdo. Takže to je takový jako náročný to vlastně, protože to je to jinak psaný. Ty knihy nejsou každá zvlášť na řádku, ale prostě to všechno pracovatý jako pro ostatní naplácený. Jako v tomhle směru se to bude mnohem. Já jsem si musela prostě večernice, ten díl, přišla, jakým způsobem to vypráví, abych se chytla. Aby byla zkazná, pak jako to předčítat v tom přednesu a trochu se tam orientovat. Takže to by mi pomohlo. Ale jako jinak jo, jinak je to hned dneska. Mě to právě jako dítě ti četla babička. A i ten večerníček jsem pak měla na kazetě. Takovej loutkovej byl trošku, nebo tak to bylo jako dřevěný. Byly ty postavičky nebo kreslený a tak vlastně udělaný. A já vím, že jsem pak, jak jsem to měla už naposlouchaný, pak jsme to četli furt dokola, tak už jsem chtěla číst jenom jako některé ty kapitoly. Aha. A úplně nejradši jsem měla to, jak Berunkové broučka v bláti. Pak jim pálí za ségru. To mi přišlo jako úplně nejlepší kapitola, to jsem chtěla číst furt. A všem jsem to vyprávila na potkání, prý, co mi vyprávila babička, že jako cizím lidem jsem to začala vyprávět, jak ty Berunkové toho broučka zbyly. A jak on doma lhal, že upadl, že jako zakop. A protože kohá volíme a byly mi třeba 3, 4 a cizím lidem na ulici jsem začala vyprávět tohle, všichni jako koukali, co mi to doma čtou, ne? No mě teďka jejich, co maminka vydá pohádku o tom, jak tři kuťátka uhořeli v kouce, že neposlouchali. Já to četla dětem, teď jsem jim pak musela udělat přestávku a vysvětlit jim, že když se neposlouchá, že to je špatný a že to někdy bude špatně dopadnout. Protože jako fakt ty děti nešetřej. A je to tam furt jako uhořeli koťátka, zastřelili sobu, prostě jedou. Takový. Ale tak ono ve finále ty pohádky jsou vždycky drastický, vem si blbou karkulku. To jo, ty jsou to takhle známý. V podstatě. Ale já víš, jak já broučky znám, kde to je jako umírně všechno. A jo. A nebyla jsem na to psychicky připravená. Uhořelý koťátka, jo, že? Ale teda na obranu uhořelých koťátek, tak a já to, protože mám od přítele dvě malý vnoučata, což je vtipný, páč mi občas říkají babi. A můj taťka mi kdysi vymyslel pohádku o tom, jak Honza jde vysvobodit princeznu od draka, který ji unes jako do svý sluje a dele sem do tý sluje. Po cestě nazbírá jedovatý houby, drakovi udělá smaženici a otráví ho. Drak prostě skučí, skuhrá v tý sluji a umírá vlastně v děstejch křečích na otravu z těch hub. To by bylo možná míru milovnější, jako mu useknout tu hlavu. Že to je jako rychlejší, tak. Když se spíneš rozkoukat, tak je jako po a takhle jako ležíš a skučíš. Tak trpě. No. A on to jako vyprávil ještě strašně jako sugestivně a to, jak byl to chlap, tak měl ten hluboký hlas, tak toho dělá ty zvuky, že jako teda to, no. To taky jako to nebylo úplně soft pohádka. To věřím. No, olo. Tak jo. U historie jsme začali, u pohádek jsme skončili od hororu. Proč ne? Přes horory. Přes horory pohádka. Já ti moc děkuju, že jsi tady se mnou dneska byla.
Já děkuji za pozvání. Tak budete mít za chvíli uložený stream na YouTube, bude taky pro ty, co nemají Instagram, a tak, aby nebyli o nic ochuzený. Děkujeme Jirkovi. Máš u něj ty ilustrace tím pádem, protože teď už se z toho nevykroutí. Teď už to nevokecá a jsou na to záležitě. Teď už to vědí, všichni to říkají. Přesně, přesně. Ať ti jde psaní, budem se těšit na novou knížku. Doufám, že až se to začne dít, takže to bude sdílet všude. Já sdílím skoro všechno, takže... Jo, právě, no, včetně uběhnutých kilometrů, já já ty vždycky na to koukám a říkám si, ty vole, a já jako 10 hodin stojím na nohách a jsem ráda, že ležím, a ona magor jde ještě někam běhat. Vůbec. Já nechodím běhat. Nebo to, ne. To si ležím, tam máš ty karimatky, říkám. Ani by mě nehlo, teda jako. To si vždycky říkám, jo, takhle lidi mají jako můj respekt, protože já jako jdu pěšky do práce, protože musím, a pak jako stojím a tím to pro mě končí. A já se snažím a... inspirovat, trošku po světu. A co si to myslíte? Třeba to někoho inspirujete, jako tak, jestli potřebujete jo, inspiraci a máte předsevzetí do nového roku, že začnete sportovat, tak Jarmilu jako sledujte, protože tam jako... Jestli potřebujete motivaci jak do toho, tak tohle, a pak není nic, jako podle mě. Já se budu dělat a starat se o děti, jako jakou víc motivaci chceš prostě pro lidi. To už je na coaching. Jo, to už by bylo takhle. Dobře. Tak jo, děkuji moc. Já taky moc děkuju, měj se krásně. Taky. Zase. A hodně děkuji s tou barcou, ať se dočkáš. Určitě. Ahoj a moc děkuju. Pa, ahoj.